Ok, pokračuje. Házej. Prosím. 2, 5, 5, to je 12. 12. 6, 7, 8. To není bez hlavy. Okej, teď Matouš. Kecej aj. 12. Ukaž to. Jo, 12. Jo, má 12. Taky. Takže má tenhle. Tenhle. OK, teď jdu na řadu já. Ale trefil. Bro, netrefil hovno. Tady jsem takhle. OK, no. Tyčku jsem trefil. Ruku. Tak Zkusím dát first percent. Ale jak budu běžet, tak nevím, jestli to bude úplně kvalita. Do prčic. Máme další ještě na takže když dáš víc než 4, tak jdeš na 4. A když dáš 1, tak jdeš na 1, 2, no. A když takhle. dáš Hraje se už jenom dáš 6, s tak modrou. jsi zachráněn. Když jsem. Ne, tady, ne. jo. Ať máš nějaký 3 viny. OK, na 5 ti to ještě dá zpátky. Ale na 6 už ne. Na 6 už jsi zachráněn. Tak to začne. Já asi. Pak Štěpána. Takže Vojtěcha unesl. 5, beru si ho, ale safe. Tak čekejte, já se Určitě na taky. 5 je teď zachránce. Yes. Máš zachránění. Chudáček Matoušek, jestli trefí 4. No, Jako jsme minus. Jsme minus. 6, 6, 6 nebo 5, 5, 5. 2. Musíš. Ne, Tenhle. tu menší. Nemůžu. Já už to na Vojtěcho, že přišel pozdě. Oh! Shit. Co? Já si to spolkl a dal do nosu. Já mám házet. No jo, jenže Vojtěch přišel pozdě jako ukaz. 1, Štěpán, že je ten nejpálivější chips na celém světě. Tak my si je rozdělíme, každý dostane jen 2. Ne, prostě každý nedostane od toho. To první. Čiž tak na můj mobil, ať se to nemusí. OK, můžeš, no. Skal. Podívej se na ně, podívej se na ně. Já se na něj koukám skrz kameru. Ale nesmí se prostě takhle rozebíhat, to je trestný. Madoši zjišťuje prostě toho. A čeká, ještě budu dostat podáče, jak se rychlete. Ne, to nesmíš stejně. Můžeš jen 2 kroky. Počkej, normálně se rozebíháš. 1, 2, 3. Tady jsem. Jo, ale u kopů penalt. Ne, upřímá. Tady, kámo. Ale máš jak mu nejmalou, když se rozebíháš to. Dělej, já už jsem dostal tolik, mě to bolí prostě. Au. Tak, teď mi kope a pak Jáchym. Může. Ne, nemůže. Když dá mě, tak i tobě. Na prdel! Pod koleno, že jo? Kámo, ty budeme hrát ještě ty. Na podkolínko. Ty centry do píči. Pod koleno, že jo? Hej, To hlavně, je švízka. hlavně vy fakt nestřelejte sem, já s tím nemůžu fakt vyjít. To bych ti dám ránu vždycky. Jestli utečeš, tak ti kopu 2. Ale ne, já neuteču, já si jenom chráním tady to koleno. Můžeme. A